Já jsem matka samoživitelka, takže pro mě bylo důležité i nějakým způsobem zvýšit příjem rodiny a zajistit peníze na to, abychom měli kde bydlet, zaplatit nájem, za co žít. A vzhledem k tomu, že v Praze nemám rodinu, která by mi pomohla s hlídáním dítěte, tak byla pro mě volba jeslí jediná možnost. Můj syn šel poprvé do mikrojeslí, když mu bylo 7 měsíců. Začínali jsme pozvolna, takže to bylo tak jako 1-2 hodiny týdně, kdy jsem tam s ním chodila. Přece jenom to dítě je malé a nedokáže s vámi komunikovat, takže pro rodiče je hodně důležité vědět, jak se tam to dítě cítí, tváří a vlastně i navnímá to prostředí, ty chůvy, které tam jsou a podobně. Tím, že pracuji a chtěla jsem někde umístit své dítě a sice mám babičky, ale chtěla jsem ho do kolektivu, tak jsem se jednou dočetla v novinách, že otevírají mikrojesle. Rok na to jsem si na to vzpomněla, když už malej dosáhl toho půl roku, tak jsem si vzpomněla a setkala jsem se s paní ředitelkou, které jsem řekla, jak bych si představovala, aby to bylo. Paní ředitelka mě dala přihlášku, já jsem se přihlásila a nějak 2 měsíce na to se mi ozvala, že se jí uvolnilo místo. Takže malej v 10 měsících nastoupil do jeslí. Začínali jsme 2 dny v týdnu, chtěla jsem to vyzkoušet hlavně. Pak teda v těch 10 měsících se to osvědčilo, rok chodilo ty 2 dny v týdnu i přes prázdniny a další rok od toho září jsme to posunuli na 3 dny v týdnu, takže teď dochází 3 dny v týdnu a má necelý 3 roky, takže v říjnu tam skončíme a nastoupíme do klasické školky. Já jsem měla staršího synka, kterému v tuhle chvíli je 5 let v dětské skupině, která vlastně měla stejného provozovatele, takže jsem ho začala dávat do dětské skupiny, když mu byly necelé 2 roky a byla jsem s tím formátem strašně spokojená a díky tomu jsem vlastně tady ty projekty znala. To znamená, že jsem začala potom své druhé dítko, Bětušku, dávat do mikrojeslí s tím, že jsem měla nějakou znalost a nějakou zkušenost. Na mikrojeslích se mi líbil ten formát 4 dětí, toho, že mám šanci jako velmi přirozeně adaptovat to dítě na nějakou menší skupinku dětí a je to pro ní nějaké jako přirozené začlenění se do kolektivu, takže tam nebylo moc co řešit z pohledu nějakého rozhodování. Do mikrojeslí jsem ji umístila před rokem s tím, že jí byl 1 3/4. A začala chodit na 2denní docházku vždycky v pravidelném režimu pondělí čtvrtek. A s tím, že tu docházku teď měníme na docházku pondělí až čtvrtek, takže od září začne chodit 4x v týdnu. Ten mladší syn měl zrovna před 2. narozeninama a už jako mi přišlo, že takový docela zralý do nějakého kolektivu, protože hodně, když starší syn chodil do školky, tak si taky přál s ním chodit. A zároveň já tím, že jsem odkládala školu 2 roky, co se narodil, tak jsem to brala, že by to mohla být dobrá příležitost jako jí dokončit, když by se mi takhle vytvořil ten čas. Já si myslím, že to bylo kolem těch 2. narozenin, nějak před těmi 2. narozeninami jsme to začali jako řešit, vyřídili jsme papíry a od těch 2. narozenin teda tam začal vlastně sem tam chodit. Ale je to teda tak, že do dneška je pořád jako náhradní, že to neprobíhá úplně jakoby pravidelnou docházkou, ale tím, že si opravdu vždycky napíšeme zprávou nebo mi zavolají, tento týden máme takové a takové místo, příští týden takové, můžete přijít. A tím, že já opravdu jako nemám to pevné to zaměstnání, že jsem takhle flexibilní, že je pro mě dobrý jakýkoliv čas, který mám navíc napsaní té práce závěrečné, tak takhle se domluváme. Ze začátku vlastně já jsem první měsíc, co začal chodit do těch jeslí, tak jsem opravdu jako trvala na tom, aby tam probíhala taková ta klasická adaptace, že jsem tam s ním, že je tam chvilku, že odcházíme, aby si postupně v mikrojeslích zvykal. A to bylo čistě moje nastavení, jinak bylo doporučené třeba zkusit 3-4 dny to vlastně vyzkoušet na nějakou zkrácenou dobu, v mikrojeslích dítě nechat. Ale jinak celkově, když já to vnímám, jak on si tam zvykl a jak se zžil vlastně s chůvami a s dětmi ostatními, tak to bylo velice jako krátké. Tím, že byl jako malinký, to nevnímal, ale vlastně od začátku to místo pak už měl rád a ten kolektiv jako takový, takže to bylo dobré.
Myslím, že u toho 10měsíčního dítěte to bylo hrozně rychlé. Ty tety jsou tam úžasný, věnují se mu, je tam v kolektivu, hlavně s ostatníma. A jestli ty 2 měsíce do těch, no, ty 2 měsíce to tak mohlo trvat, než si zvykl na to, že není se mnou. Chodil tam na celý den, vlastně ty 2 dny v týdnu, a vlastně ráno jsem ho tam na 8 zavedla a po té 3. hodině jsem si ho vyzvedávala. Po roce, když jsem viděla, že už je větší a že to zvládá s tím kolektivem, tak jsme se dohodli na 3 dny v týdnu. Adaptovala se velmi dobře a velmi přirozeně, protože ono to bylo o to jednodušší, že chůva, která ji hlídala v mikrojeslích, tak byla moje kamarádka, se kterou jsem se domlouvala i na nějakém hlídání předchozím, když jsem začala pracovat, takže se vlastně znali. A to, co pro mě bylo strašně důležité, je, že dcerka zná vlastně další jednu pečující osobu, je to pro ní jako jedna teta navíc, takže jsem nepociťovala vůbec žádný rozdíl, od samého začátku tam chodila strašně ráda. Já jsem doposud vlastně kombinovala hlídání v mikrojeslích a hlídání soukromé nějakou pomoc rodiny. A ve chvíli, kdy už teď od září se začíná nový školní rok, mikrojesle opouští některé děti, tak mi bylo nabídnuto, jestli nechci rozšířit tu docházku i na více dní, protože si spolu všichni rozumíme. Proto jsem toho v tuhle chvíli využila. Řekla bych, že to bylo celkem rychle, jako vlastně žádný, nebylo to tak, že bych tam s ním vlastně musela být vůbec ani od začátku, že hned tam byl v pohodě jakoby beze mě, což jsem byla i překvapená, že u staršího syna ta adaptace probíhala díl a chtěl třeba, abych byla jako s ním aspoň nějaký čas, a fakt jsme postupně, možná je to i těmi rozdílnými povahami, nebo opravdu tím, že to prostředí mikrojeslí jako je hodně takové jako útulné, přátelské, opravdu jenom 4 děti, že opravdu hned tam vběhl nadšeně, si hrál, zamával mi vlastně, jako, takže úplně jako adaptace taková vlastně nebyla tolik ani jako nutná mi přijít. Bylo super, jak se syn rozvíjel postupně, tak myslím, že velký vliv na jeho rozvoj a schopnosti se dělit o hračky a hrát si s dětmi, tak obrovský vliv na to měla právě mikrojesle a to, že byl schopný fungovat v kolektivu. Jo, přijde mi, že určitě, že to jde vidět, jak ty děti jsou jako velmi brzo inspirované těmi ostatními dětmi, takže začal moc hezky jako jíst sám, vlastně úplně jako samozřejmost, než přímo jako brindáček, že si dá, do té doby nechtěl. A tak celkově vnímám, jako, že mu to dělá dobře v tom, jakoby to fungování v té skupině, že dělá těm dětem dobře. Určitě v té socializaci. Tam je to strašně znát, že se začlení mezi ty ostatní děti a zná jiný kolektiv, dovede si s těma dětma hrát, nějak se přizpůsobovat, takže určitě tohle. Většinou co 2 měsíce mívám schůzku s chůvou, kde tyto věci řešíme a snažíme se nějak posunout to dítě dál, co se má naučit, co by v průběhu těch 2 měsíců mělo zvládnout nového, jak básničky, písničky, jídlo, stolování. Tak když jsem začal chodit do jeslí, tak já jsem díky bohu měla možnost pracovat z domova na částečný úvazek. Můj bývalý zaměstnavatel byl velmi nakloněn podporovat maminky, co se vrací z rodičovské nebo potřebují nějakým způsobem se vrátit do práce. To bylo úplně super. Nicméně bylo tam hodně i vidět to, že přece jenom musíte pracovat v době, kdy máte doma to dítě. Takže proto byl pro mě výběr vlastně jako mikrojeslí, kdy to dítě má svůj program, já zároveň můžu pracovat, a pomohlo mi to nastavit ten osobní život. A zároveň i teď aktuálně tak pracuju pro IT společnost, která mi umožňuje pracovat z domova 2 dny v týdnu, je to většinou, takže už nějakým způsobem je tam ta šance. Je to tak, že využívám maximálně flexibilní pracovní doby i práce z domova a opravdu asi mám to štěstí a tu výhodu, že můj zaměstnavatel mě vlastně v půl roce oslovil, ať se vrátím zpátky po mateřské s tím, že mi maximálně vyjde vstříc, abych dokázala kombinovat práci a péči o děti. Já pracuji na pracovní smlouvu, ale i podnikám, takže moje vedlejší je OSVčko. Ano, pokud to je možné, pracuji i z domu a mám i tu možnost od zaměstnavatele práce z domu.
Ono na Praze 3 toho za stolik není, to, co by bylo dostupné i pro mě finančně, ale byly tady v nějaké blízkosti větší jesle, pro mě bylo hrozně super v těch mikrojeslích, že je to skupina pro malý počet dětí, to znamená, víte, že ta chůva se těm dětem bude moc věnovat a je schopná obsáhnout to celé. Měla jsem, nebo mám dosud babičky, které se staraly o malého, ale jak mi přišla ta možnost, že můžu dát dítě do mikrojeslí, tak jsem to zvažovala s manželem a rozhodli jsme se pro mikrojesle aspoň 2 dny v týdnu. Já jsem vlastně začala opravdu pracovat hned v návratu po mateřské, takže jsem nejdřív začala nějakou kombinací opravdu hlídání soukromně, chůvou, pomocí rodiny, něco jsem dělala z domu s dítětem po večerech, různě. A postupně, jak mi bětuška rostla, tak jsem spíš začala hledat cestu, kam ji dát, do jaké skupinky, takže ono to tak nějak přirozeně vyplynulo v budoucnu a já jsem o jiné alternativě než o mikrojeslích neuvažovala, protože ten formát 4 dětí, které se na sebe adaptují a jedna pečující osoba mi přijde jako nesmírně sympatický. Jako přímo tady v té vesnici ne, tady je norma klasická mateřská škola, kde berou od 3 let, takže to vlastně pro nás nepřipadalo v úvahu, ale syn chodí teda do Zlína a tam jako jsou dětské skupiny, ale to jsme ani tolik jako nezvažovali, ty mikrojesle nás jakoby zaujaly nejvíc. I jako o té finanční stránky, že co si budeme povídat, prostě tím, že jako studuju ještě, tak nemám ani jak jsem neměla mateřskou, tak prostě i finančně to bylo pro nás jako super. V tuhle chvíli mě nenapadá nic dalšího, co by v mikrojesle mohli poskytovat. Já jsem velmi spokojená se službou, která tam je. Možná, co když jsme měli možnost se bavit s ostatními maminkama, tak je možnost stravování celého dne nebo něco podobného. Ale jinak myslím, že jsem velmi spokojená. Oni se fakt těm dětem věnují, mají tam nějaký režim, chodí s nimi ven, jsou kreativní, takže to je za mě všechno v pořádku. Myslím, že nemám v podstatě co vytknout, protože malému se věnuju od rána až do těch odpoledních hodin, kdy si ho vyzvedávám a jsem naprosto spokojená. Nic mi nenapadá, jsem opravdu spokojená. Tak výhodou mikrojeslí, kam chodí syn, je určitě to, že tam může chodit zdarma, že pro mě jako samoživitelku je to daleko jednodušší zajistit tu docházku do mikrojeslí. Nicméně v tuhle chvíli, kdyby se stalo a bylo potřeba, abych doplácela, tak já už jsem naštěstí ve fázi, kdy mám větší úvazek v práci a jsem schopná si to dovolit, tak abych dokázala zajistit rodinu a zároveň mohla toho syna do mikrojeslí poslat. Na druhou stranu si myslím, že je tady hodně důležitý zmínit některé maminky, protože když tu situaci řešíte a to dítě je malinké, tak opravdu nemáte většinou velký přivýdělek a potom ta 1/3 minimální mzdy je docela velká částka a vlastně vás to izoluje doma. Myslím si, že si to v podstatě zaslouží, protože práce s těma dětma určitě není jednoduchá a pokud ten rodič opravdu pracuje, tak a nemá jinou možnost, než dítě dát do mikrojeslí, tak nevidím důvod, proč nezaplatit. No, myslím si, že bychom ji asi nevyužili, protože fakt teďka my jsme byli v té situaci, že fakt jsem jako studující člověk, jo, a nejspíš i kdybych byla pracující, tak si myslím, že pak v té vyšší jakoby finanční kategorii je ten výběr jako větší, že přeci jen takových jakoby soukromých hlídání je poměrně hodně. Jo, jakoby právě pak, když by člověk měl tady tu finanční kapacitu, tak si může spíš domluvit právě buď individuální hlídání, nebo je spousta malinkých soukromých školiček, které jsou takové drahé. Do toho může spadat spousta aspektů. Třeba teď mikrojesle nejsou spoplatněné, ale platíme jídlo, které díky tomu, že tam není samostatná kuchařka, není úplně nejlevnější. Takže už jsou tam i tak nějaké náklady. Musím do těch mikrojeslí jezdit, musím mít k dispozici auto. Je tam zase spousta jiných kombinací. Když bych se na to měla podívat v nějakém zjednodušení, tak 5 000 korun už mi přijde jako velká finanční částka a jako pro člověka, který kombinuje částečný úvazek, bych musela strašně moc zvažovat to, jak moc se mi to vyplatí. Asi nějaký mentální limit, tam mám 4 000, pokud bych měla řešit celotýdenní docházku. A ten druhý rozměr věci je, že bych vlastně
asi nikdy nechtěla dát dítě na začátku na celý týden. Takže by se mi líbila nějaká variabilita, která by tam mohla být ve chvíli, kdy mi dítě chodí na jeden den v týdnu, je to nějakým způsobem finančně zohledněno na dva, na tři. A s tím už se dá potom i nějak pracovat z pohledu těch flexibilních úvazků. Jsem za to, aby tak můj limit, pokud bych to měla brát jako celotýdenní docházku, tak jsou 4000 korun. S tím, že by se k tomu připlácelo, asi předpokládám zase stravné, že aby se to vyšlo i s těmi vedlejšími náklady opravdu do 5000, řekněme třeba i s jídlem. Tak já myslím, že je to volba každé maminky a je to určitě volba podmíněná nějakou rodinnou situací. Asi sama, kdybych měla možnost zůstat doma s dítětem a nemusela řešit finance, nebo zároveň měla možnost využít jakoby rodinných příslušníků, kteří mi dítě pohlídají, tak by to byla ta první volba. Ale ne všichni máme tu možnost a bohužel mě se to týká, že ta možnost tady není. A já myslím, že byla jsem nervózní. Je to malé dítě, je to vaše dítě, je to největší poklad v životě, který máte. Ale musím říct, že zpětně, když to vidím a vlastně vidím, co ty mikrojesle tomu dítěti dali, tak rozhodně nelituju toho, že jsem dítě tam umístila. A já jsem se na to dívala opravdu z pohledu mě a mojí rodiny, to znamená mě a mého syna. A zároveň jsem měla velkou podporu z okolí, protože věděli, že ani ta jiná možnost tady nějaká extrémní není, že jsem vyčerpala všechny ostatní možnosti. Byl tam určitě vnitřní konflikt, protože všichni žijeme v něčem zaběhnutým. I já žila v tom, že o to dítě se budu starat jednou, až ho budu mít 3 roky, budu o něj pečovat doma. Ale vlastně ten vnitřní boj jsem vyhrála a už jsem zmiňovala, že toho nelituju, že jsem tam dítě umístila. Názor okolí si pořád bohužel myslím, že převládá ten, že matka do 3 let věku života má být doma a starat se o děti a nemá v práci co dělat, takže je to jako hodně nepříjemné prosazení v tom pohledu, jak se na vás dívá rodina, zejména její starší členové. V těch názorech, o co všechno připravujete svoje dítě a o co všechno připravujete sebe. Takže to prosazení toho, že chcete zkombinovat i pracovní život, nějaké sebeuplatnění a to, že máte děti a péči o rodinu, není úplně jednoduché. Takže jako není to jednoduché. Nevím já to, jaký má názor okolí, ale já se řídím svými pocity a vím, že to dítě potřebuje kolektiv, než být doma zavřený, a nevidím v tom problém. A když jsme to se rozhodovali s manželem, zda umístit nebo ho nechat u babiček, tak určitě převládlo to ty mikrojesle. Je tam kolektiv, jsou tam děti, užije si to, je v jiném prostředí, není pořád jenom s námi a není na nás fixovaný. Já si myslím, že to je celkem individuální a že v naší společnosti jako existují oba ty názory a takové ty tlaky. Jeden ten, že by opravdu ta máma měla být do těch 3 let, co má rodičovskou jako s těma dětma doma. Přitom je to docela, jakoby, když se podíváme kolem sebe, bude v Evropě dost unikátní, jo? Že jakoby takhle dlouho rodičovskou myslím, snad nikdo na světě nemá, nebo třeba snad jen jedna země. Ale tady se to pořád bere trošku jako takový standard, že občas se na mámy, které pracují, jako by dívá takovým způsobem, nebo něco dělají navíc, jakože je tam takové, jestli se stará dobře o to dítě. Ale už si myslím, že se to trošku jako mění, jakože tohle bylo možná trošku takové ještě za možná pozůstatek možná trošku starší doby, a že už těch maminek, co pracují a pouští se do toho života pracovního nebo právě studijního dřív, jako přibývá hodně. Mikrojesle a ta možnost, že jsem mohla dát své dítě do mikrojeslí, mi hodně pomohly v nastavení osobního a pracovního života. Už jenom vlastně ta možnost, kdy máte čas, který je pouze váš a můžete ho soustředit práci a pak přijde syn domů nebo vyzvednu ho z mikrojeslí a je to čas pro něj. Když to předtím, když jsem začínala pracovat, ještě ta možnost tady nebyla, tak bylo velmi těžké to skloubit a zároveň vlastně vnímáte, že upíráte tu pozornost tomu dítěti zrovna ve chvíli, kdy to chce, protože vy musíte dokončit nějaký pracovní úkol. Mám více volného času a jelikož mám i staršího syna, který už chodí do školy, tak se musím věnovat samozřejmě i jemu. Takže v době, kdy malej je třeba v jeslích a starší je doma, tak se snažím věnovat i jemu. I díky mikrojeslím se mi podařilo vůbec zapojit práci do toho života jako s dětmi.
kdyby nebyla ta možnost mít mikrojesle, které jsou financované tak, jak jsou, tak by pro mě bylo určitě složitější se vracet do práce, takže určitě pomohly. To studium s tím druhým si nemuselo jít prostě stranou, což mě zároveň jakoby mrzelo, ale prostě jsem to tak přijala, že děti jsou jako priorita, ale je to super, když teďka vnímám, že jsme našli takovou jakoby ideální variantu, kdy je to jakoby jak pro to dítě fajn, že si postupně právě že zvyká na školku a že ho to tam i baví a zároveň já můžu vlastně pohnout s tou školou, dodělat to a být potom třeba připravena, když přijde do normální školky, jakoby nastoupit do nějakého zaměstnání potom regulárního. Takže myslím si, že nám to určitě pomohlo. Osobně bych hodně uvítala, kdyby měli chůvy v mikrojeslích možnosti nebo možná větší možnosti vzdělávání. Myslím si, že by to ocenili i oni samotné. A zase neznám ty možnosti, ale mám pocit, že když jste učitelka v mateřské školce, musíte mít nějaké jako pedagogické minimum, navštěvovat speciální školu, která slouží pro předškolní vzdělávání, nebo pokud jste v jeslích, musíte být zdravotní sestra. A myslím si, že jakoby u chůvy stačí z pohledu vzdělávání mnohem méně. A bylo by dobré ty ženy, které se tomu chcou věnovat z pohledu svého poslání, jako dál rozvíjet a motivovat je, aby u toho zůstaly. Tak já bych hrozně chtěla poděkovat za službu mikrojesle, protože pro mě to bylo něco úžasného, co mi dokázalo pomoct nastavit svůj osobní život, pracovní život a zároveň pomoct dostat moje dítě do kolektivu a mezi další skupinu lidí. A zároveň asi i díky tady téhle přidané hodnotě a flexibilitě, které to nabízí maminkám, nejenom samoživitelkám, ale všem maminkám, tak si myslím, že je to něco, co by se mělo rozšířit víc po celé České republice.